Dobré ráno, čuráci! To jsem já, Mickey Mouse. Chtěli byste se podívat do mého klubíku? Já nemůžu si dovolit cokoliv. Vidím, že ano. No, God! Tak jdeme. Tak jdeme. Já málem zapomněl. Já fakt nevím, proč tě poslouchám. Můj klubík se objeví, až řekneme kouzelná slůvka. Se mnou nemůže vyjebávat. A teď všichni. Se mnou nemůže vyjebávat. No do prdele, tak to je zklamání. Tak pohni! Do klubu vítá nás myšák Mickey Mouse. To jsem já. Do klubu vítá Nekoukej. nás myšák Mickey Mouse. Ale teď držte hubu a nechte mě pracovat! Píčo, nech mě jet. Nech mě rozstřílet ten klub jako kulomet. A kurva, kde jsem teď? Docházka! Donald? Fuck you! Daisy? Ha, no! Goofy? Ty? Pluto? Minnie? Mickey? Čau! Má Mickey Mouse klubík, pojďte nás mít boží sál. Tak vylez ze svý díry, ty zasraná kryso!